Filečkovi. Dobře spal. Tady jsou ty ceny, co vyhrajeme. Hlavně ten pohár. Paní Dara Smrhelá.
vedoucí kruhu bude slečna Hanka Grigarová. Rovněž jim přejeme hodně zdaru, mají 57. Thank you.
pořád. Ten asi nebude modlínit moc bohu.
sestra Lečková. Kdyby někdo ukradl, tak ani nevím. Zas ráda vrátí k nám, kdy až se začne zpívat, vzpomínat.
Thank you.
Na postry. Už je o finále.
a určitě si zaslouží podles, protože jsou nejlepší a mají to za celý den dost. A Edvard už je opravdu jenom jeden. Thank you.
nás předběhl. Yeah.
Vítězů. Filečku, co děláš? Filečku, co děláš? Nevíš? Já ti nevím.